Zlobíte se, co? Ale naše škola vám jistě byla k užitku. Nejsem žádný morče s prominutím. Aspoň víte, co by se stalo, kdyby vás chytli. OK. Damn it. Kdy letím? Hned pozítří. Úkol? Fotoprůzkum jednoho objektu. V případě zdaru 30 tisíc a 6 měsíců dovolené. A pan Bělý od této chvíle neexistuje. Zůstal jenom občan Ryabič. Alexandr Matvějevič Ryabič. Koncem týdne musíte být v Moskvě. Knížky jste měl objednané. Co říkáte? Jestli byly objednané. Ne. Mám je přímo. Náhodná koupě. Na Kuzněcké? Na Kuzněcké. Ve spisovateli. Kouříte? Ano, děkuji. Čekejte na kolegu, krycí jméno.